první polovině května 2024 se na české obloze rozářila mimořádně jasná polární záře. Jak vzácná to vlastně byla nebeská událost a můžeme se těšit na nějakou další takovou? O tom si povíme v dnešním vydání Minutek z vesmíru. V pátek 10. a v sobotu 11. května 2024 mohli lidé téměř na celém světě pozorovat opravdu nevšední polární záře, které se podařilo fotograficky zachytit i z exotických míst, jako jsou Kanárské ostrovy, Mexiko, Namíbie anebo Austrálie. Záře byly tak jasné, že je lidé zaznamenali i z obratníků kozoroha a raka. Tyto intenzivní polární záře se přitom za posledních 165 let odehrály jen asi 10krát. Co způsobilo, že se na nebi zjevilo tak vzácné představení? Stála zatím nezvykle aktivní oblast na Slunci s označením R3664, která se dala pozorovat přes bezpečný filtr i pouhýma očima jako obří sluneční skvrna. Napříč touto skvrnou by se dalo položit 15 zeměkoulí vedle sebe. Tato aktivní oblast byla mezi 5. a 6. květnem 2024 zdrojem hned několika silných erupcí, při nichž se uvolnily plazmatické oblaky nabitých částic přímo k Zemi. Právě zásahy těmito plazmatickými výrony způsobilo ono podmanivé nebeské divadlo. Částice obsažené v těchto oblacích začaly bombardovat vysoké vrstvy zemské atmosféry. Otázka, kterou si po této významné události mnozí kladou, zní: dá se vůbec předpovědět, kdy se podobné události dočkáme znovu? To bohužel přesně nikdo neví, ale moderní technologie nám pomáhají na tento jev upozornit mnohem lépe, než tomu bylo v nepříliš dávné minulosti. Polární záře jsou důsledkem tzv. Geomagnetických bouří, které vznikají při zásahu překotně silnějšího slunečního větru se zemským magnetickým polem. Právě toto pole naši planetu už miliardy roků chrání před nebezpečnými plazmatickými oblaky nejen ze Slunce. Částice slunečního větru i tak ale pronikají do vrchních vrstev zemské atmosféry a kouzlí polární záře. Obvykle pozorovatelné jen v okolí polárních kruhů. Při silných slunečních erupcích, ale i v nižších zeměpisných šířkách není to nic neobvyklého. Slunce pravidelně dosahuje maxima své bouřlivé aktivity každých přibližně 11 let v rámci takzvaného slunečního cyklu. Při těchto jeho maximech lze vyhlížet polární záře i z našich zeměpisných šířek. Je to tak, polárních září není najednou nějak více, jen se o nich častěji a snáze dozvídáme, a to i formou výstrahy na možnost jejich výskytu v následujících dnech. Pomáhají nám k tomu tzv. Monitory polárních září, které si dnes můžeme stáhnout i jako aplikace do našich telefonů. Co tedy v aplikacích sledovat za informace, abychom nepřišli o další polární záře? Plazmatický oblak, který uvolní slunce směrem k Zemi a následně může způsobit polární záře viditelné i u nás, je uvolněn zpravidla při silné sluneční erupci. Na takovou erupci nás upozorní několik webových serverů. Že se k Zemi řítí oblak částic může zaznamenat široké pole koronografů kosmické observatoře SOHO, které terčíkem zakrývají slunce a pozorují jeho okolí, takzvanou sluneční korunu. Právě prudké změny v obraze korony vypadají jako rychle proletající oblaky. Značí unikající oblak nabitých částic. Jak oblak ze Slunce letí k Zemi, je už neviditelný a na jeho vlastnosti mohou upozornit už jen kosmické družice ACE a Discover. Tyto družice leží ve speciálním bodě ve směru ke Slunci a neustále detekují vlastnosti tohoto větru a okamžitě posílají naměřená data vědcům na Zemi. Právě tato data jsou pak sdílena do všech výstražných systémů, včetně mobilních aplikací. Ty nás pak upozorňují na možnost viditelnosti polárních září a už jen několik desítek minut předtím, než detekovaný sluneční materiál dopluje k naší planetě. Aplikace přitom ukazují podivná čísla a grafy, které se na první pohled mohou zdát nepřehledné a složité. Ale jak to jednou rozluštíte, zjistíte, že na tom vůbec nic složitého není. Podstatný je ukazatel označený zkratkou BZ. Jde o vlastnosti magnetického pole slunečního větru putujícího k Zemi, která nám v podstatě říká, zda má plazma ze Slunce správné vlastnosti na to, aby nabité částice pronikly do zemské atmosféry a svou interakcí se zemským vzduchem vykouzlily polární záře. Čím je hodnota BZ zápornější a čím déle v tomto stavu se trvá, tím větší šance je, že polární záře bude viditelná i u nás. Abychom mohli polární záře vidět i z našich končin, musí hodnota BZ dosahovat hodnoty alespoň -15 nanotesla. Pokud přitom i další hodnoty v aplikacích dosahují červené výstražné zóny,
Rychlost slunečního větru je vyšší než 700 km za sekundu a počet částic přesahuje 10 na centimetr krychlový. V tu chvíli už byste neměli dlouho otálet a za jasného počasí se jít rovnou podívat ven. Když takovéto, či ještě výraznější hodnoty družice naměří, zbývá jen pár desítek minut k potenciálnímu pozorování nebeského divadla. Ovšem pozor, polární záře jsou u nás velmi slabé a vyskytují se velmi často jen nízko nad severním obzorem. Musíte tedy kromě jasného počasí a ideálně bezměsíčné noci mít možnost pozorovat daleko od velkých měst. Jejich světelné znečištění tuto podmanivou podívanou často tragicky přesvítí. Tak teď už víte, jak se s pomocí aplikací dozvědět, zda se nad naším územím zrovna neodehrává nějaká polární záře. Přeji hodně štěstí, protože spatřit tento úkaz je zážitek opravdu na celý život. A tím se s vámi dnes loučím, budu se opět těšit na setkání u dalšího vydání Minutek z vesmíru.